Na e-shopu touchgear.cz aktuálně probíhá mega doprodej posledních kusů první kolekce mého merče se slevou až 40%, kterou nahradí vámi extrémně žádaná černá edice. Abychom první kolekci usnadnili odchod, můžete si ještě pomoct 15% slevou s kódem Chci Black Edici. A čím dřív starý merč zmizí, tím dřív bude novej. Trika i mikiny jsou z prémiového extra pohodlného materiálu, což může potvrdit každý, kdo už koupil. Potenciálním zakoupením mě nejen fakt hodně podpoříte, ale hlavně to pomůže Allies Are The Worst Enemies brandu v budoucích projektech. Díky moc a my pokračujeme ve videu. Takže v shopu se objevily škodovky. Jak Škoda T27, tak Škoda T56. Oba zajímavý tanky, oba československý tanky. Takže mi přišlo cool se na to podívat. Dáme s tím nějaký bitvy. Jsou k dispozici jak za goldy, tak za cash, buď za lítio, oba ty tanky, čiže tam jsou legendárky, pětinásobky, blablabla, a nebo za 1750 goldů, s tím tam jsou úplně stejné věci. A pak se ty tanky koupit separátně. 17,500 goldů je hodně za dvě osmičky. Jako je to hodně za dvě osmičky, na druhou stranu, nevím, Škoda T27 je v podstatě osmičkový TVPčko. To je prostě strašně dobrý tank. A tady ta Škodovka mě osobně nikdy nesedla, protože má strašně špatné dělo. Máte strašně špatné dělo, strašně dlouhé aim time, malý DPMko, myslím si, no jasně, nemá to ani 2k DPMko. Dlouhatánský reload, celkem vysoká alfa, silný hečka a ty hečka mají teda alfu až 800, což je celkem zajímavý. Má to 8 stupňů deprese, má to, to pytle s pískem, oba, má to oba oleje, to znamená, že ten tank jde se tapnout celkem různýma způsobama, buď to na HPčka nebo na pohyblivost, já tam mám takový univerzál, žrádlo, hápka a právě ten olej, s tím, že s vylepšenýma HPčkama ten stroj může mít přes 2k HPček a konkrétně i s těma malejma pytlema skoro 200, což je HP půl jako devítkový heaven. Takže tak. Armor je velmi slušný, tureta, vrchní plát velmi tvrdý. Tvrdý side scrap. Je to prostě taková jako super heavy na osmičku, abych řekl až skoro. A tady ta Škodovka, 3 rány v klipu, vteřina a půl interclip, 225 alfa, nabíte nějakých 17, něco tak, dokonce 16. Dokonce 16, pene je trošku problém, ale ten stroj úplně se nehraje na vysokou pene. Najedete k někomu na bok, dáte klip, nabijete a takovou dokola. Takže tak, dám tady chatu s Bůhdamem, který se nabídl, že se mnou dá ty škodovky takhle na videjko. Tak můžem to launchnout klidně těma těžkýma škodovkama. Měl bych to na dvě bitvy s každým tankem, ať si ukážeme trošku nějaký gameplay. S tou škodovkou s T56D Sidescrap v kombinaci s tou velkou alfou je to beast. Jo, to já jako určitě nespochybnuju. Tam je problém, že já opravdu nemám rád tanky se špatným dělem. Bo se špatným gun handlingem. Což bohužel jako Škodovka má mega špatné dělo. Jo, skoro 6 sekund aim time je strašně moc. A jako nablízko to je beast. Tam žádná. Čus tohle, čus Icy. No. Asi pravou a buď sidescrap nebo nějak haldel. Má to 8 deprese, dobře, ok. Má to 8 deprese, což je příjemný. Ta golemí legendárka. Če, líbí se nám třeba ta legendárka na tu škodovku? Tohle už jako začíná být tak jako dank trošku. Tohle kamo. Ta T27 má OP legendárku. Jsou prostě lidice. Lidice jsou prostě lidice. Stragloval jsem několik let, abych měl lidice. Ježišmarja, ten škorp. Ten škorp vůbec neví, co se mu stane. Nic se mu nestane, no, protože má skvělý dělo. On tam píkne prostě. No tak, hezký první rány. Ježišmarja, jak se rozpad, ale. Fuj, chudák. No, tady mají milion HPček. Je jako nasoustřel dvou škodovek skoro 1000, no, to prostě zabolí.
To prostě zabolí. Ta alfa je příjemná. A i ty HPčka, no to má fakt strašně, strašně HPček, levé má o 200 míň. Takže můžete tradeovat. Skrze tu velkou alfu jste schopni outtradenout velkou část třeba heaven. Takže můžete třeba vždycky píknout, nechat se trefit, dát damage větší než oni dají do vás. Skrze to, že máte milion HPček, tak ještě vydrží v té bitvě další rány. Tak jako tady o těch ránách se nebudeme bavit, já nevím, proč jsem tam měl nabít jeho heat, já jsem prostě noob. Jako nemá to úplně hodně nábojů. Nemá to úplně hodně nábojů. Můj? A dva killy. Nic moc damáš. Já s tuhle škodovku nemám moc nahráno, já ji mám, nevím ani jestli mám na mainu. Jestli jsem ji neměl jenom tady. Tohle to byla moje, myslím, třetí bitva. S tímhle tankem na tomhle účtu. Což... Jo, byla to třetí bitva. A mám tam winrate aspoň pěkný. Ale Honzo, na telku to jde použít taky. Vlastní zkušenost. Když jsme se stěhovali, tak já to už mám tady doma fakt dlouho. Akorát jsem čekal na fotky. A čistili jsme tím telku a šlo to úplně krásně. Šlo to úplně nádherně. Celkem War of Soustřel za 1000 blit, jako jo no. Ale jako není to úplně tank, u kterého bych si řekl, ty vole, jako dobrá osmička, víš co, třeba vostovku jo. To jsem si třeba řekl u Bizonteho, protože prostě Bizonte je zajímavý tank. Říkám, že tohle není zajímavý tank, ale... Spíš subjektivně prostě není to úplně můj šálek kaka. Má to teda kopulku. Má to kopulku, která jde trefit. Bez větších problémů. Udák. Jakože double škodovky jsou sranda, no. Ale ono taky jako všechno v chatě je větší sranda. No se mu nechce. Já naprosto chápu, že se mu nechce. Mě by se taky nechtělo. Ale chci začít hrát. Nebaví mě tady sedět v dělíku jenom. Zajel. Já to dělo prostě strašně křivý. To je teda pěkná rána, ale ten kruh je obrovský, při jakýmkoliv pohybu se to dělo rozměří. Jako není to nějak jako skvělý dílo, objektivně. Tak. Munice. Jako naši kepujou. Ta chiméra. Tak Bůh dám ho zabije snad. To je Vinnable tohle. To je Vinnable jak prase. Ještě když to capek takhle troune prostě. Ježišmarja, ti nám to donatnuli úplně zadarmo tu bitvu. Jako... Mohli to ještě zkusit vyhrát. Škoda, že to nemá klip. Je to mega škoda, že to nemá klip, no. Ani desítková škodovka podle líku nebude mít klip. Což bylo jasné od té doby, co tady ta škodovka přišla bez klipu, že to nedají na tu desítku, protože prostě máme v blicu dvouraný zásobník, že jo? Ne, on mi zajede! Myslím, že to celkem pěkná hra. Čus, Agro Brew. Pěkná hra, 2K nabouncováno.
Zárobek bych mohl ukazovat, že? Když to je prémiák. Jako vydělá to kredity celkem. Takže to byla škodovka heavinová. Snad ukázka nějak stačila. A tady ta škodovka je za mě teda jako lepší, nebo nejlepší. Nejde porovnávat, je to prostě metko, je to metko s rychlým zásobníkem, pro mě mnohem vodnější. Takže bych si konečně objednal white tričko a ty už tam máš jen MK. No jo, no. Výprodej je výprodej, bohužel. Měl jsem objednat dřív, když tam byly všechny velikosti a ne až na poslední chvíli, kdy je všechno vyprodané. A jsou tam poslední dvě bílý trička. Tak. No jo, double lidice. Že já jsem strašně struggloval, abych měl ty lidice. Já jsem jednou normálně koupil balíček s tou škodovkou za několik, možná i desítek tisíc goldů. I když jsem ten tank už měl, jenom protože v tom bundlu byla ta legendárka. Ona nejde jako získat moc jinak. No. Nabím full. Tak 700 na klip. Bylo příjemný. Čekaj, bych potřeboval asi takenu za bruhdama, ne dobrý. Charity je tamhle. Pak jde dolů. Tak. Asi se nabiju teď. Asi si nabiju, nemáš vůbec zač. Já si asi nabiju a skočím na to tygra jako. Ukážeme lidem na YouTube, co udělají dvě škodovky s tygrem, půl HP. Tady byl nějaký tygr někde? Nebo... Tak. Já bych si hrozně rád nabil klip ještě. No Tiger. Tiger byl a už není. No. Nevím, prostě hrozný vrah ta škodovka. Strašně zabiják. Za mě jedno z nejlepších osmičkových medek. Premiových. Nejzábavnějších. Neříkám nejlepší, nejzábavnějších. Fakt málo tanků. Má takhle jako dobrý dílo na osmičce. Zábavný. Dobrý zábavný zásobník. Co mi dařilo s tou škodovkou celkem, tam mám celkem v přepalu staty i win rate. Když to bylo hrán v botnu, má se ještě. True. Jako jestli potřeš XL-ko, tak M-ko nefitneš asi. To bávám. Jo, takže. Just mateci. Takhle pro Marťa se udělat exkluzivně Black produkt předem. Ne. To ani nejde, to. Víš, jaká by byla výrobní cena jednoho kusu trika? Víš, že se mi to musí vyplatit aspoň trošku. Ne, asi šetříš, tak neutrácej. Nelíbí, co tu mají za tanky. No oni tu mají, ale celý tým prostě. Dobrý tip, no, hodně dobrý tip. Já se nabiju. Jsem nabito. Asi jedu. Asi fuck it. Au. Já ho neporoluju.
60, neumím ani. Ale to je za 7-0, co to je za hry? Aspoň, že mi ten interclip dovolil si dát nějaký rány, no. To bylo hodně close. To jsou neskutečný přejezdy tohleto. Ten nám do schránky přišel letáček oprava plochých střech a číslo. Ten pocit, když máme šikmou střechu. No jo, no. Tak stane. Ty ještě nemáš? Nemám. Já jsem říkal, že černou kolekci merče začnu řešit, až bude sold out první. No, 1500 damage. Dám ještě jednu. One more. Protože tohleto nebyla dobrá. Ta nebyla dobrá. To je na těch tričkách napsaný pro lidi, co jsou líní, to dá do překladače. Seriózně se ptáš, jo? Máme 10k combined, no. To nás chci vidět teda. To bylo. Možná bychom mohli mít nabito tady na cross nějaký. Chytnout si heavenu? Nebo jetto? Podatý jedný. Chudák pro jetto? Já se chci dát tu jednu ještě. Ne, nabiju. Může uhnout ten helket? Dobre. Tak ten helket mě fakt jako začíná triggerovat, ale... Au. To nebylo worth. 466, kámo. Hej, znamená to na merči spojenci nebo přátelé jsou nejhorší nepřátelé. Taková slovní psychologická hříčka, kterou už roky používám v této skvělé hře, když mám skvělý teammatey. A dá se to celkem dobře vztáhnout i na nějakou jako osobní rovinu nebo na případy IRL. Kdy se velmi snadno prostě s přátel můžou stát ti nejhorší nepřátelé. Je to takový prostě. Taková kombinace všeho. A vyšel z toho dobrý motiv. Překvapilo mě, že dost lidí to pochopilo přesně tak, jak jsem to zamýšlel a scenili, jakože jo, to je prostě dobrý, zamyslel jsem se nad tím. Pochopili to tak, jako já jsem to zamýšlel. Je to cool. Doufám, že to je cool, ale jo, je to cool. I podle vás to je cool, tak... No dobré. Tak jo, tohle by byly teda škodovky. Nepředvedl jsem tady žádný úplně good game hry, ale viděli jste ty přejezdy. Jak se schválně umřel, aby to nebylo 7-0 přejezd, přesně tak. Takže tak, můžu doporučit asi obě škodovky, v zásadě, pokud jste hráč Heaven, tak můžu doporučit tu Heavenu, pokud jste hráč Medek, máte rádi zásobník, můžu doporučit to Medko, je to fakt příjemný s oběma těma tankama hrát, i když u té Heaveny je celkem trošku třeba si zvyknout na to dělo, což vlastně u toho Medka taky. Takže tak, toliko ke škodovkám si boys. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.